Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe v Need for Speed Unbound, kde úspěšně, neúspěšně pokračujeme v naší cestě směrem k prvnímu kvalifikačnímu důležitému závodu a uvidíme, zdali se nám tam podaří nasbírat dostatek peněz, abychom se vůbec mohli účastnit a uvidíme, jak se bude dařit. Všechny vás tady vítám, zdravím, děkuji vám za komentáře u předchozích videí, za vaše různé rady a tipy, které mi dáváte, díky moc. Pokusím se je postupně nějak zužitkovat a vletíme na to. Nepamatuju si upřímně, jak jsme úplně končili minulý díl. Dva dny nám to tady píše, že do kvalifikačního závodu, myslím, že máme čtvrtek noc, tu noční část. A 9000 v banku, jestli vidím dobře, a 9000, o které můžeme přijít, pokud je nezapíšeme v noci. Takže vletíme do akce. A máme tady rovnou nějakou zakázku. Tak super. To nám nezačíná dobře. Já myslím, že když jsem tam jakoby tak v klídečku zaparkovan, že si mě nevšimnou nebo něco. Tyba, tam je další dvojkový, kterému jsem vjel do cesty přímo. Dostal pořádnou pecku, ale moc mu to teda neubralo. Jeden z vašich typů hlavních byl, že mám normálně drtit, bourat, že nad hlavou mají život. Ale taková celkem brutální rána. A ubral mu to milimetr, to. To bylo takový zoufalý nápad. Vyjet po těch schodech, nevím, co mi to napadlo, ale povedlo se to. Oh shit. A teď jsme měli zase brutální smůlu, protože už jsem jim ujel, už mě hledali. Už mě hledali, ale bohužel tam byl konec cesty a zase mě chytli znovu. No, nevím, kolik toho zvládneme vůbec v noci ještě udělat, protože ti policajti jsou naprosto šílení. A to jste mi psali, že tohle je úplná pohodička, že to ve hře bude mnohem těžší časem. Nevím, jak to budeme zvládat. Každopádně Táhněte. No, Terminating Pursuit, ale okamžitě jsou zase za mnou a nemůžu prostě ani na chviličku se přestat pohybovat, protože jsou tady všude kolem. Teď bychom mohli mít chviličku času se podívat na tu mapku. Myslím, že ta nabídka od TES už asi vypršela. Na obrazovce ji alespoň nemáme a tady tohle je pravděpodobně ono. Za 7500, což je pěkná suma. Musíme zase doručit nějakou zakázku a máme tu nějaké detaily ohledně toho, nemáme tu žádné detaily. Nedá se to nějak rozkliknout, ty ostatní, když na ně kliknete, tak se vám ukážou detaily. Asi bychom to měli splnit, anebo tady přímo před sebou po cestě mám závod, kde se dá vydělat dokonce 13 500, ale pozor, buy-in je masivní. Tohle se nevyplatí riskovat, protože nemáme v té třídě A tak silné auto. Tady pouze pokud vyhrajete, tak vyděláte peníze, na druhém místě alespoň dorovnáte buy-in a zbytek nula. A masivní mínus, takže tohle absolutně se nevyplatí riskovat. Takže zkusíme tady doručit tu zakázku a to by mohla být poslední věc, co v noci uděláme. Protože pak už ten hit bude asi tak velký, že raději se schovat, zmizet a do bezpečí. Tyhle, musím tady se neustále vyhýbat cestám a jezdit po nějakých loukách a lesích. Těch policajtů je tady úplně neskutečná hromada na každém kroku. Tohle je zatracený masakr. Myslím, že už bych možná měl zakotvit do garáže, ale aspoň tu jednu zakázku bych chtěl splnit, protože 8000 je 8000 a zase tam je další poliš, nevím jestli, ne, ten jeden mimo, bych mohl tady sfouknout a už bychom se měli konečně blížit. Jo, tohle zvládnem. Blížit 2 kilometry ještě, ty vole. To je jedna z věcí,
Zatím mě ta hra dost baví, ale jedna z věcí, která mě na té hře nebaví, je to, že v podstatě většinu času hraní té hry strávíte přejížděním prostě po té obří mapě jen tak jakoby a nic neděláte, prostě jenom musíte se dostat z místa na místo a tak tomu už asi neuteču, protože jsou tady strašně blízko mě. Jo, a teď abyste se jim vyhýbali, tak tu jezdíte někde po lesích, portíte stromy, ale už se blížíme, už jsme tam. Bacha ještě, ať mě nějak ten jeho radar nezaregistruje, než těsně vjedu tam, kam mám. To by bylo pěkně na nasrání, na poslední chvíli takhle. Takže rychle, aby tu nahoru nezatočil ještě, začít event. Ty vole, Bugatti jsem tam viděl, nevím, jestli to je to, které mám vést, nebo to tam měl někdo parknuté. Je to Bugatti Chiron. Tak. To bude zase bestiální jízda. To je neskutečný stroj. Nevím, jak to bude zvládnutelné, protože to je stroj, který není úplně dělaný na dělaný na takové honičky a na nějaké městské šílenosti. 7500 můžeme maximálně vydělat. A vy jste ptali, že se to dá udělat. Jak jsem minule řešil to ohledně toho škrábnutí. Vy jste říkali, že... Že... Ty vole. Že se to dá u... Ty vole, vrtulník. Ty vole, ta rychlost. A ještě s nitrem. Ty vole, to bude 400 km, ne? A borci jsou ještě rychlejší než já. Co to mají za stroje? Bestie. No. Roadblock. Ten se snad vyhnem. Něco se jim myslím dal. Vy jste mi říkali, že... Vy to auto klidně poškrávat můžete, ale když předtím, než ho doručíte, si projedete benzínkou, tak ho opravíte v podstatě na topku. A tím můžete splnit ten nejdražší, nejlépe vydělávající cíl. Auda se roadblock. Vůbec nevím, kam jedu. Vůbec to můj mozek nestíhá vnímat tu cestu. Vůbec ne, ale vůbec ne. Ale rychlostně mu neujedu. Oni sice... Ty vole, zdá se mi to, nebo vidím za sebou na té minimapce jedničkový odznáček, to znamená to nejpomalejší auto a ten nejslabší policajt, přitom jedou 300 km hodině. Tak to jsou drsní. Cop taken down, takže někde tam napálil. Ještě tam ale nějaký zůstal. Zkusím ho zrušit. Už mu moc nezbývá. Já jsem to myslím opravil a zase zničil. A ještě tady mám zase policajty. To si děláte prdel. Že mě zase ten kreten viděl. Ach jo, bože. Ale dobrý. Bylo to jenom takové, jakože... Kudy tudy. Zkusím najít ještě nějakou benzínku po cestě. Pokud by se povedlo, tak by to bylo krásné, protože rozdíl, jestli dostanete 4000 nebo 7000. Ale řídit se to nedá, řídit se to nedá. Je to šílený stroj. Dámy a pánové, pozor, pozor, vidím benzínku. Tak teď opatrně, ničeho se nedotknout. Projet tím, zpátky na cestu. A pomaličku, polehoučku. Mě to sjelo zase, myslíte, že můžu ji naštívit znovu? To už asi nebude fungovat, co? To už asi nebude fungovat, asi můžete použít jenom jednou, bych typoval. To jsem si mohl myslet. No, nevím, jak daleko to je. Ty vole, je to 4 km ještě daleko, tak to do té doby 10krát mě chytí ještě policajti a 100krát to zničím, takže to si najdeme nějakou benzínku někde blíže.
cíle. Hledají mě, nedá se to řídit, nedá se to řídit, prostě. To auto jakmile trošku zpomalíte, tak je neřiditelné. Jakmile jdete narychlo a prostě ten přítlak nějak funguje, tak OK, tak jakmile zpomalíte, tak to začne s váma házet úplně brutálně a já jsem zase v prdeli, ale vím, že musím jít někde tam tím směrem, tak pojedu někde tam tím směrem. Benzínka tam byla mimochodem, tyhle, já už jsem skoro tam, OK, tak tady už je musím setřást někde. Jedeme do lesa! Jedeme do lesa! Já snad tu budou někde... Ty vole! Tak, OK, jsou stromy, které můžete... přejet, jsou stromy, které nemůžete přejet. Pozor, tady je. Ty vole, ví o mě, on mě ví. On mě nehledá, myslím, že mě hledá. Toho budu muset asi zničit zase. Tak, pojď. Tak, pojď, synu. Pojď! Neschovávej se mi. Bestia! Zezadu, když napálíte do něj, tak mu uberete nejvíc, takže to je dobré vědět, ještě kousek, pojď, vyloženě se z toho uděláme Destruction Derby. Potvora, a teď zpátky, tam byla někde benzínka, teď už ji asi nenajdu, ale zkusme ji najít a doufat, že mě mezi tím znovu zase neodhalí. Zase nějaký kretén jede. No musíme se tady pohybovat v téhle oblasti a hledat benzínku. Takže si dáme střih a pokud ji najdu, tak se uvidíme za chvíli zpátky. Věď, tady vidím něco. Tak ani to nebude střih. A teď pozor. Nesmí tu být poliši. A jenom tím utíkáním těm policajtům jsem získal pár tisíc. Bacha, je to někde tady. Tak tady ne, bohužel. Někde to už bylo tam, ta příjezdová cesta. Budu to muset otočit, teď nevidím, kde tu jsou nějaké auta a rozsekám to. Nevidím, kde se tu dá vjet, protože to tu ukazuje na mapce, že mám vjet tam, ale tam žádná cesta není. Tady je nějaká cesta. Pozor, že by se to povedlo? Ne, tady ne taky, do prdele, ale někde to tady možná objedem. Ne, Skody ne. Ne! Tyhle, to je širší než ta cesta, to auto tady nevjedu. Strom! Yes! Tak se to povedlo, díky za další užitečný tip a máme prachy navíc a jsem zvědav, jaký budeme mít hit teď, jestli už bude 3, 4. Nevím, ale každopádně safe house. Jedem odsud. Teď už to můžu zničit. To je moje, to můžu zničit. A je to zatraceně pomalé na jednu. This one might have been reported as stolen. Nečekaně. How many of these have we done now? Ty vole, ty jsi naivní chlapče, co jsi myslel? Pochopitelně, že to bylo kradené určitě. Speedy, you gotta have faith. Yeah, probably. Rovnou cestou za nosem. Ty vole, další delivery, kolik toho je? Ne. Mám 20 tisíc v risku. Jedu. Kam mám? Tam nemám jet, ale... Dobrý. Mimochodem tohle už jsem jednou slyšel, nevím proč opakují ty stejné dialogy znovu. Jsme tu, jsme v safe house. Úspěšně, jsme přežili další noc. Už jsem si myslel, že nepřežijem. A na kontě máme 28 tisíc, což znamená, že máme dost, abychom se mohli zúčastnit toho kvalifikačního závodu, který je o víkendu. A nevím přesně, který den to bylo, máme nějaký nový efekt.
Odemčený, super. Takže nevím, teďka asi nebudu utrácet a těsně před tím eventem uvidíme, kolik mi zbyde a to bych utratil tak, abych mi zůstalo 20 tisíc, takže asi teď neutrácejme a pojďme se podívat, jak jsme na tom. To už je přímo sobota, takže nám zbývá pátek, kde tu máme nějakou událost, tyhle buy-in. 20 tisíc, ok, jo, to je ta sobota, tady uvidíme, co nás čeká, takže pojďme na páteční den a tam má být něco za nějaké velké prachy, to je podle mě tohle. Easy money za výhru 2000 bez buy-inu, jako jo, možná. A tady, to je zase ten high risk event, to je podle mě ono, že prostě můžete vydělat relativně dost, ale můžete brutálně moc získat. Je to myslím i stejná mapa, jako to byla v tom čtvrtečním večerním, v té čtvrteční večerní části. Jinak tady nic není, tohle takeover myslím, ne, to je ten trénink na takeover. A potom u 18 litrů, kde to je, tady to je, buy-in 6000, ale pozor, tady i když budu čtvrtý, tak pořád na tom vydělám. Ne, to je drift, ne, nějaký. Ne, to je pouze takový rychlý závod, zdá se. Jdeme do toho. Jsme na místě. Tak si dáme počasí zase závod. Tady vidíme naše rivaly. Sadíme si na někoho. Takže podívat se na mapku před závodem, jak to přibližně vede. Ať vím, je tam několik cest. Wow, a to je docela jako kus té trati, kde se jede více rozpůsoby. To bude zajímavé. A budeme pokračovat v rivalitě s boostem. Já bych tomu i věřil. Pojďme na to. Bookmakersi predikují, že bych mohl být tak šestý. Takže pojďme bookmakersi přesvědčit o tom, že tahle malá mrška dokáže víc. Corner King. Král zatáček, no uvidíme. Pojďme. Vyrážíme kupředu. Potřebujeme rychlý start. Mega rychlý start tam předvedl obě Avaru. Ale propracoval jsem se na čtvrté místo. Ty vole. Dostal jsem pecku, teďka mi ta potvora zablokovala. Ty, oni jsou rychlí a budou mít určitě více nitra. Nemůžu teď to žluté nitro použít z nějakého důvodu. Ty vole, mě to nakoplo jako kráva. Tady bude někde už to rozdělení cest. Trefil jsem frajera, ale doufal jsem, že ho to trošku více sundá. Ty, oni mají prostě úplně mega větší rychlost než já. Tady jim ještě nestíhám vůbec konkurovat. Ty vole, kudy teď? Jsme ve druhém kole, to bude opravdová rychlovka. Jo, furt. Teď jsem musel to nitro použít, aby to zachránil. I třetí místo bych bral. Teď zkusíme tou druhou cestou. I když nevím, jestli jsem to měl dělat, protože teď jsem postrál tu zatáčku úplně a ztratím podle mě hromadu pozic. Nitro, mačkám to pořád, ale nemám. Ty už jsou daleko a budeme v posledním kole. On se tam ale seknul, frajer. V provozu. Jsem třetí, ne druhý, ne nevím. Boost tam je taky. Tyhle, proč pořád nemám to nitro, když mi to ukazuje, že ho mám? Nervy. To jsou nervy, když jde o tolik peněz. Jako to se jim povedlo třeba udělat prostě taková jakoby... Prostě... Člověk má pořád takovou motivaci drsnou.
A nemusí to být třeba i o první místo, jo? 63 metrů, buď za mnou, to by byla velká kupa ztracených peněz, pokud bych s ním prohrál. Jednak sázka a jednak samozřejmě hromada peněz za to umístění, ale myslím, že tohle už je cíl. A bude toto druhé místo nakonec, tak to je spokojenost, to je mega spokojenost, yes! Tady jsme viděli Boosta v popředí, jeho smutné záda, yes, 15 000 plus ještě ta sázka, takže celkem zisk 9550, tak to nám vyšlo, ale okamžitě hit dvojkový, tak to bylo drsné a to bylo rychlé, super. Tak to bychom měli. Auto se štrhlo. Auto. Auto dostalo pořádný záhul. To jsme myslím taky slyšeli, podle mě už opakujou znovu. Ano, budu se snažit, neboj se. Oh, poliši, pojďme si najít nějaký další závod. Wow, jsem za tu odbočku dostal skoro celé nitro. No a kousíček od místa, kde jsem byl, máme další závod, který vypadá taky finančně dobře, zajímavě. Je to navíc pro Ačko, pro naši třídu. Jak vidíte, Bayern sice 3000 vyhrát se dá, taky zase od čtvrtého místa nahoru vydělat. Takže uvidíme. Opět tu máme Boosta, tentokrát jsou i sázky dokonce vyšší. Půjdeme na Delray tentokrát. Ať na tu sázku nevyplácám tolik. Boost si to dneska zase ode mě schytal. Tak mu dáme trošku oddechu a vletíme na to. Win the City Sprint. Speed Race. Tak jo, jde se na to. Dobrý start, povedl se. Delray má myslí toho jeepa takového, nebo co to je. Abych se o ně mohl opřít. Mohl jsem ho trošku více rubnout, ale nechtěl jsem ztratit rychlost. A teďka tady bude někde nějaká nepříjemná točna. Někdy je masakr prostě vnímat dopředu, kde je ta cesta. Doufám, že to někoho trefilo, že tam nebylo moc místa, ale vypadá to, že všichni projeli. Nitro mám, ale teď se ho bojím použít. Použijem ho teď. Ty vole, to je dobrý úvod, jen to neposrad někde. Tady byl ten checkpoint takový hodně široký, tak jsem... tady jsem neměl dát nitro. To bylo natěsno. Krásně ta zatáčka vyšla, myslím, a ještě si pomůžeme nitrem. Máme pěkný náskok. Pojďme. Tohle je 74%, to není daleko do cíle už. Tohle není na kola, tohle je z bodu A do bodu B. Tady jsem ztratil určitě, ale pořád. Bacha na checkpoint. Tady už je cíl, to už dáme. Yes. Tak paráda. Po druhém místu máme hnedka místo první. Příčka nejvyšší. Delra je předposlední, poražená, dalších 5 litrů na naše konto a postup na hit třetí. Tady už jsou ty korvety policejní, ale zatím ještě bez vrtulníku, myslím, ten je asi až o čtvrté. A navíc přes den je to docela pohoda, horší je to v té noci potom. Uf. To bylo natěsno, opět tady taková schovka. Drsnější a frajer za mnou. Rychle nitro! Ujedu mu, ale jedu někde neznámo pryč, mimo. Než kam jsem chtěl jet, tak smůla.
další je přímo naproti mě. Ale možná, že se mihneme tak rychle, že mě nezaregistrujou. To v noci by to bylo asi horší, teď je to dobrý. Přesměroval jsem si GPSku na jiný safe house, kam mířím. Máme tady jeden taky naštěstí relativně poblíž. 400 metříků a jsme tam. Tady někde? To je jeden z těch novějších, co jsme odemkli nedávno relativně, ne? Mám pocit. Nebo těžko říct. Tak, každopádně jsme tady. Tak, máme vyděláno. A tohle je poslední noc před tím, před tou velkou sobotní událostí, tak jsem zvědav. A odemkli jsme nějaký sběratelský předmět? Ne, máš, jakože jsem zničil pět těch sběratelských medvědů, tak nějaká vzácná hydraulika či co? Zdarma, jestli jsem viděl, na available to purchase $0. Tak podívám se. Je to tady skutečně zdarma odemčeno, jakoby... Je to pro efekt asi jenom, ale... Co to způsobí, nevím teda. A jako nic tady nevidím, co by to dělalo. Takže... Můžu to nějak dát pryč třeba? Protože když nevím, co to dělá, tak to nechci radši mít. Jestli to bude nějak snížený ten vůz, nebo nějaká sračka. No nevím, no, tak to tam nechám a uvidíme, co se stane. Máme 43 tisíc, to je dost, vzhledem k tomu, že potřebujeme jenom 20. Mohli bychom nějaký ten upgradeík pořídit. Tady máme to, ten pročkové ECU. Za 10 tisíc zvedne nám to akceleraci i top speed. A posune nás to výrazně výše v tom žebříčku Ačkových vozidel. Takže bychom byli více konkurenceschopní. 192 Ačko budeme mít a to se vyplatí. 10 500. Půjdeme do toho, to je myslím pěkný upgrade a to bude asi možná vše, zbytek už bychom si mohli ponechat. Jinak samozřejmě mi Dementovi nedocvaklo, že ten Civic je předokolka, FVD jak vidíte a obecně to není úplně ideální na driftování, i když si můžeme pohrát třeba s lepším diferenciálem, který nám roztáhne tu možnost nastavit si to ovládání, ale pořád to bude prostě předokolka, takže spíše se do driftu budeme pouštět, jestli se do nich budeme pouštět s nějakým jiným vozem. Tady tenhle bychom si mohli ponechat tak nějak takový na půli cesty, na středu, vhodný částečně na vícero různých eventů a závodů. Takže tak, a tady ty doplňkové, co to jsou za věci? Zvýšení poškození, asi proti policajtům, repair kit, 2x vás to opraví, OK, a tady ochrana proti poškození, potom jsou tady, zvyšuje to vaše nitro podle toho, co děláte, takže tady ze zatáček vám to zvýší nitro, nebo při driftování vám to zvýší nitro, nebo když se vyhnete nějakému vozu protijedoucímu, zvýší vám to nitro prostě. Takže takové bonusové efekty navíc, ale je to drahé celkem a tohle je druhý slot, jasně, tady jsou ty stejné věci, akorát jakoby druhý slot můžete mít dvě zakoupené. Další upgrade garáže potom na super zlatou nějakou variantu je 50 tisíc, to má ještě čas si myslím. A potom je tady ten elitní za 100 tisíc, jinak jak vidíte tady moc už si s tím nepohrajeme. A psali jste taky, že mám mít vypnutou kontrolu trakce, tu vypnutou mám, což by mělo také pomoct při driftování, takže já myslím, že OK, protože teď se budu soustředit spíše na ty závody hlav. No a to bychom pro dnešek měli, dámy a pánové, já se s vámi budu zatím loučit, už jsme jenom krůček od té sobotní kvalifikace, takže uvidíme, co nás tam čeká, nemine. Já vám děkuji za pozornost, za lajky, za komentáře, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a příště naviděnou. Naslyšenou.